Podle známých fyzikálních zákonů čtení. Její křídla jsou moc malá na to. A vyprávění ze čtení, předčítání. Černý, žlutočerný, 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 žlutočerný. Jú, černožlutý. Jo, změna je život. Tohle je první vtip tohle filmu a je tak špatný, že reálně přemýšlím nad tím, jak tenhle film v první řadě vůbec vznikl. Další indikátor toho, že tenhle film má strašný humor, hned v prvních dvou minutách filmu. Med použitý jako gel do vlasů, ústní voda a deodorant zároveň. Včely, med, směj se. Adame, taky tomu pořád nevěříš? To teda ne, vyzvednu tě. Čemu? Taky bych tomu rád nevěřil, proč ty zájmena? Včely, když někoho bodnou svým žihadlem, tak se to žihadlo zasekne v jeho těle a tím se včele utrhne půlka zadku, na což potom ona následně umře. Takže nechápu, proč by si svoje žihadlo ostřil. Tedy, studoval si pilně, jako včelka. Připrav se na hodinu a půl včelých vtipů, to je celý tenhle film. Proč by včely měly auta, nebo spíš jak sakra by včely měly auta? To je tohle, jako jen animovaná verze toho, co všechno má Petr Rychlej rád. Jako třeba auta, drahý boty, nebo randění s ženama, které jsou dost mimo jeho ligu? Jako fakt je? Oh. Navíc do hajzlu další film s Petrem Rychlem v hlavní roli. Chci s tím chlapem na pivo, přijde mi, že je celkem fajn. Radši bych sice šel s Matle Blankem, ale to asi tak jednoduchý nebude. To nevadí, vysoký cíle jsou celkem cool. Zpátky k filmu, sorry, omlouvám se. Mluvím si sám pro sebe, jo, no a co? Komedianti v autě, kteří za to dostávají zaplaceno. Dobře, jsem ochotný přijmout, že se tyhle včely chovají víceméně jako lidi, jen prostě vypadají jako včely, ale v tomhle úlu je i pituma pizzerie a je úspěšná dost na to, aby zabrala obrovský kus titulní stránky v těchto novinách. Navíc neměli by trochu víc být zaujatý tím, že frisbee trefilo jejich úl, to muselo být skoro jako obrovský zemětřesení. Jo, 3 dny na základce a 3 dny na střední. Ty byly dost nepříjemné. 3 dny na vejšce. Je tohle nějaká narážka na to, že včely žijou jen 5 až 6 týdnů a proto chodí do školy jen 9 dní za celý život a přijde jim to jako dlouhá doba, protože jestli jo, krásný, tleskám, ale to by taky znamenalo, že se celý tenhle film odehraje asi tak během 2 hodin v jejich vesmíru, o čemž dost pochybuju. Tihle idioti zaparkovali auto a pak ilustrovali důvod, proč by neměli mít auto tím, že vyletí z auta s pomocí svých křídel. Ani tolik vzučení. Kvůli pár dnům učení. Tenhle film by se spíš měl jmenovat Pan Vtípek a nemyslím to jako kompliment. Já mám rád vtipy, jen preferuju ty dobrý. Zdravím všechny studenty absolventského ročníku ze 9:45. Krásný, kterýho dne? Taky nejsem absolvent 1. září, ale konkrétního ročníku. Si máme vybrat povolání? Zatím je to jen exkurze. Jak to, že tihle zmrdí neví, co přijde? To je vážně nikdo neinformoval o tom, co dělají včely. Jaký teda byl význam celý tý dlouhý 9denní školy? Ta holka je pěkná. To je moje sestřenka. Opravdu? Všichni jsme tady příbuzní. Běžná reference na ten nekontrolovatelný incest v celém tomhle úlu je extrémně běžná. Dělat stejnou práci až do smrti? To jsem nevěděl. Jak si to mohl nevědět? Tohle je něco, co ti měli učit už od tvýho narození, ne? Tahle klouzačka je už od začátku naprosto stupidní, ale použití medu místo vody na tuhle klouzačku je zároveň plejtvání medu a zároveň to odporuje veškerým zákonům fyziky a tomu, jak med doopravdy funguje. Haha, skvělej, to Bogánovej vtip, ale kde je kamera? Není tady nikde poblíž týhle klouzačky nic přidělaného, co by zabralo tenhle úhel. Navíc proč je kamera? Ale Adame, jak to, že nám o tom nikdy nic neřekl? Jak to, že mě nikdy neřekli, že budu muset danit své těžce vydělané peníze? Nestěžuj si, my to máme horší. Počkej, neřekli jste teď náhodou? Každý ví, že když dáš někomu žihadlo, umřeš. Tak jak to, že tenhle týpek dokázal bodnout 7 lidí a pak sám sebe? Jak sám sebe? Hele, to jsou pilový machři. Bože, tenhle film je fakt hodně selektivní ohledně toho, co hlavní postavy ví a co neví. Takže oni ví, kdo jsou to pilový machři, ale neví nic o tom, jak se vyrábí med? Tamhle ty holky, a nejsou to taky sestřenky, jenom vzdálený. Alabama. Startujem v 9:00 od brány. Jo. Co ty na to bzum bzume? Jsi na to dost včela. Počkej, takže kdokoliv se může jen tak na počkání stát pilovým machrem? Já vím, že si tady tihle týpci z Berryho jen dělají srandu, ale zároveň to myslí vážně v tom jeho opuštění úlu. Jak to funguje? Ví vůbec někdo cokoliv o pravidlech v tomhle vesmíru? Já jsem si myslel, že oni si měli své místo vybrat hned ten den, ne? Ale vypadá to, že hned potom, co to ta velitelka prohlásila, tak šel každý svou vlastní cestou. Bože, začínám si myslet, že ani tenhle film se sám nezastavil, aby se na sebe podíval. Medový průmysl. Pro mě není to pravý. Jasný, mě taky nebaví pořád dýchat jen kyslík, ale taky se s tím nic dělat nedá. Oh, moment. Ne, ne, na takovou úroveň se fakt neponížím. Nechám si vytetovat mravence. Otevřeme čerstvý med a oslavíme. Udělám si piercing sosáku. Bože, to je dokonalý 90-kový vtip v tomhle filmu roku 2007. Když umře nějaká včela, uvolní se místo. Vidíš, mrtvej? Ne, a další mrtvej. Tuhej, studenej. Tady na táhle brka, ten je bradou vzůr. Tohle trvá až moc dlouho. Navíc, jestli to je pravda, tak proč spěchat s výběrem práce? Adam řekl, že všechny dobrý místa budou hned vybraný, ale oni se konstantně otevírají nový. Kam ses poděl? Včelí antény jsou telefony a dokonce vydávají zvuky vyzvánění, když ti někdo volá. Nejnovější zprávy říkají, že nás lidi polévají dietní kolou. Dietní kola. Vykadla v čajku, nektar sas v čajku, křídla v čajku, žihadlo v čajku. Ale každý z nich tady kontroluje něco jiného a každý to kontroluje jen sám na sobě, ne na celý smečce, takže tohle je fakt zbytečný vyplejtvání využití rádiových vln. Páni,
jsem venku! Proč je to tak obrovská novinka? Na začátku filmu Adam a Barry mluvili o tom, že jejich kamarád se zabil o veverku, takže evidentně včely ve věku školáka lomeno studenta můžou letět ven z úlu, ale Barry je venku poprvé. Navíc tenhle záběr naznačuje, že jsou včely schopný během pár sekund vyletět až do výšky newyorkských mrakodrapů a ještě vejš, což je dost seriózní včelí hovno. Tihle draci taky lítají ve výšce nebo nad výškou mrakodrapu, a to nehledě na ten fakt, že tady nejsou žádný provázky nebo lidi, kteří by je drželi. Takže tohle je ten 6 mil dlouhý výlet, o kterém piloví machři včera mluvili. Zítra valíme na slunečnicový pole asi 6 mil odsud. Oni ani neopustili ten pitomej park. Navíc použití mil jako validní jednotky, kilometry Ameriko, OK? Film kompletně překope celý systém toho, jak včely opilují květiny, hádám, možná pro navýšení prodeje hraček. Upřímně si fakt vůbec nejsem jistý, proč by k tomu měly být použitý tyhle pistole. Navíc jasně, střílení z těchto vysávacích pistolí k tomu, aby získali pil z květin, je evidentně extrémně typický chování u včel a žádný člověk si toho nikdy nevšiml. Tohle ale nejsou slunečnice a včera si řekl, že půjdete na slunečnice a před chvilkou si zase řekl, že jdeš na růže a ani růže tohle nejsou. Hraješ mimo scénář, šéfe. Blud vážně skočí po tomhle frisbee, aby ho chytil i přesto, že je obklopený krojem včel, sakra, ten je tvrdohlavej víc než já. Ještě než budeš pokračovat, tak bys určitě měl vědět o tom, že jsem právě teď na svém kanále zbnul členství, takže jestli máš zájem rozhodovat o tom, jaký film vyjde příště, nebo máš nějaký film na přání, tak bys rozhodně jednu z členských rolí měl koupit. Žádná z těchto voz není umlácená k smrti žádným z těchto lidí. Líbe, opakuj to, takže hlásíš květ v pohybu, potvrzuji. Máš to zopakovat, ne potvrdit. Bacha, hoši, trochu dolepí. Tahle scéna nejenže nám říká, že se tihle piloví machři spletli tenisový míčky za kytky, ale zároveň to, že nikdy neviděli tyhle věci v Central Parku, největším parku na světě, aspoň myslím. Animovaný koukání pod sukni. Tenhle film nám prostě musí ukázat nejen, že se tahle včela nějakým způsobem zasekne na tomhle tenisovém míčku, to, že tahle ženská měla takový štěstí, že ho nechytla zrovna v tom místě, kde je Barry, ale dokonce byl až moc línej na to, aby nám ukázal, že ho někdo rozplácnul tenisovou raketou nebo o zem, když ten míček spadl. Na frak! Ken neměl šanci tohle slyšet. No přesně tak, to není možný. Neser mě, filme, už mě fakt nebaví počítat, kolikrát by tahle jedna pitomá včela byla zabitá během posledních 2 minut filmu, takže prostě budu předpokládat, že to bylo asi tak 32krát a udělím za to tomu filmu 32 hříchů. Za tohle by na řidiče přišlo minimálně 5 trestních oznámení, 2 pokuty a 4 FBI agenti, ale filmu je to úplně jedno a už nikdy na to znova nenaváže. V dešti se nedá lítat! Nejenže on věří té pitomosti, že jakože nemůžou lítat v dešti, ale zároveň doslova lítá v dešti, zatímco si to pořád dokola opakuje. Ne, zavřel bys prosím okno? Co to sakra? Vanessa a Ken hráli tenis před méně než 2 minutama filmového času a jediný, co jsme od té doby viděli, bylo to, že Barry byl trefený do toho auta a proletěl jsem do baráku tím oknem, ale oni stihli dohrát hru, zbalit si věci a dojet až domů? Barry tady předvede, jak přesně se cítím při tom, co sleduju tenhle film. Bože, Vanessa stihla si vyměnit oblečení a někde ulovit tenhle tát sídlem za méně než 30 sekund? Do hajzlu, rychlost času v tomhle filmu je tak strašně nevysvětlitelná. Proč bys to trhala? Klidně si to mohla použít v celku. Přesně v tomhle bodě ti začne docházet, že se Vanessa možná doopravdy chce vyspat s touhle včelou. Možná jsem už někdy viděl víc očividnou reklamu, ale rozhodně ne tak moc vynucenou. Tak vychovaný. To je ten nejstupidnější způsob, jak zkusit, jestli spíš nebo ne. Já bych si šálek dál. A nechceš kousek bábovky? I přes veškerou nepraktičnost tohle mezitvorového setkání, jak sakra by Barry mohl vypít hrnek kafe, nebo jak sakra by vůbec věděl, co to je kafe, když neví, co jsou okna. Bazalka? Já myslel, že jsi říkala brazilka. Aha. Proč bych si měl brát bazalku? Dámy a pánové, Petr Rychlý. Lidi, ty jsi opravdu mluvil s lidmi? A evidentně si nikdo za celý den nevšiml toho, že byl Barry celý den pryč, i přesto, že ti piloví machři naprosto přesně věděli, kdy se jim kde a jak ztratil. Jak jsi se vrátil? Na pudlovi. Ale ten úl byl na dohled od apartmánu tý ženský, ne? Barry mohl doletět domů během pár sekund. Víš, co je Cinnabon? Ne. Je to... A ty to víš, bože, Barry byl mimo úl jedno odpoledne, ale evidentně má najednou super obrovský znalosti ohledně lidí a lidských věcí. Ani já nevím, co je Cinnabon. Co pak lze? Něco přikazovat prahnoucímu srdci? Jo, lze, já hrdě přikážu tomu tvýmu prahnoucímu včelímu srdci, protože vím, že ti prahne po člověku. Tenhle film je tak stupidní. Tamhle je, plave v bazénu. Počkej, já jsem si myslel, že Matt tady byl jakože super vzácný zboží. Proč tím tihle idioti naplnili celý pitomej bazén? Dostat se na turnaj růží, to je sen každé květinářky. Znám jednu květinářku, její sen je za kalendářní rok otočit milion. Ty neběháš, co pak to není rychlejší? No jasně, chápu. Jo, pamatuju si, že včera byla trochu překvapená, když spolu poprvé mluvili, ale není najednou nějak až moc v pohodě s tím, že mluví se svým včelým kamarádem už druhý den? To přišlo z divného na normální za méně než 18 hodin. Výběrový metr je lájoty? Můžeme jen předpokládat, že tohle vtip na Newman Own Produkty, ale značka potravin Paula Newmana daruje každý jeden cent svého výdělku na charitu, takže si nejsem úplně jistý, proč by si zasloužil výsměch. Cože?
Včely o tom nic nevědí, tohle je krádež. Jak se krabi včely mohli o tomhle nevědět? Možná o tom neví tvůj úl, ale včely pořád mluví s ostatníma včelama z jiných úlů, ne? Nikdo z nich ještě nikdy na celém světě neviděl člověka, jak sklízí med? On si nabarví své žlutý pruhy na černo, ale nechá svůj žlutej obličej a žlutej kabat pořád žlutej, protože je včela a nezná koncept kamufláže. A taky proto, že je tenhle film stupidní. Je tady, já to cítím. Jak? Jdeš pozdě, je náš! Jen kdybys to nepochopil, tahle včela zápasí se svým žehadlem proti tomuhle člověku s připínáčkem. Tenhle cyklista pozná rozdíl v tom, když pitomá včela přistane na jeho batoh? No a co ty? Proč ten řidič ještě pořád nezapnul stěrače? Co pak ty snad přes to sklo nic nevidíš? Tak otevři oči a vystrž palici z okna! Producenti viděli Madagaskar a zavolali Pavlu Tesařovi a řekli mu, hej, můžeme tě najmout, abys udělal komáří verzi toho svého hlasu? Včela má mozeček jako makový zrnko. Jsou to makovci. Hádám, že aby se stal úspěšným včelařem, musíš mít vybudovanou dostatečně velikou nenávist ke včelám. Jde? To je vaše královna? Ale to je trubec v ženských šatech. To je transvčelista. Místo toho, abych tady přijmul to, že tenhle vtip je celkem novodobej na rok 2007, tak bych se rád zeptal na to, proč pitomí včely ví, co je to trans. Počkej, kde sakra Barry vzal pitomou špionážní kameru? On nešel zpátky do toho úlu potom, co našel ten med v těch potravinách, takže to znamená, že ji prostě měl sebou, už i nad svým rande s Vanessou, což přináší ještě mnohem víc nepokojivých otázek. To je konspirační teorie, jsou to evidentně fotomontáže. Film si prostě nenechá ujít tu šanci toho, že se může hodit tuhle referenci na nedůvěřivýho pitomýho hloupýho otravného dětka. Kdysi jsem v San Antoniu chodil s kobylkou, tedy ty svalnatý nohy mi nedali spát. A taky tuhle nechutnou dětkovskou poznámku. Nikdo nepracuje jako včely. Tak to bych se hádal. Ne? Do oka to šíleně bolí. Ne. Do nosu, to je smrtící. Do nosu je to smrtelný, ale do oka to jen hrozně bolí. Nutíte mě to vyzkoušet? My včely jsme se nikdy nebáli měnit svět. Třeba včelileo včelilej, včelumbus, včelajláma. Za mého... Ticho prosím, tady se opravdu pracuje. Počkej, takže ten celý příběh o tom, že včely umí mluvit, je najednou prostě bez jediného problému přijatej. A i přesto, že první a hlavní pravidlo všech včel bylo, že nesmí mluvit s lidma, stejně Barry ani trochu nezaváhal předtím, než se rozhodl ho porušit. Pomáhám mu žalovat lidskou rasu. No, ty vlastníš květinářství, takže hádám, že i tomu fakt hodně pomáháš. Nevím proč, ale lidi si teď místo květin dávají pugety z balónku. Jo, má pravdu, poslední dvě svatby a tři pohřby, na kterých jsem byl, tak všude byly jen pugety z balónku a skoro žádná kytka. Víš, Barry, tenhle proces je veliká věc. To jo. Vážně to mám poslat na nejvyšší soud? A přesně proto to posílám teď v noci potom, co jsem si to připravila celý úplně sama a ani to neprobrala s právníkem. Proč je tady porota? Nemělo by tohle být jen předčasný výslech? Jak byla vůbec ta porota vybraná, jestli je tohle teprve druhý den od odeslání té stížnosti? Proč si vůbec myslí, že by odsud něco viděli? To nemají nic lepšího na práci, než stát za plotem a čekat, když ani neví na co? 13-hodná soudkyně Čmeldová. Soudkyně Čmeldová, tenhle film mě nutí mu ukázat obrovský prostředníček předtím, než mu ten prostředníček narvu do p***. Barry B. Benson versus medový průmysl byl právě zahájen. Můžeš soudit celý průmysl? V tom případě soudím filmový průmysl za takový hovna. Navíc, když tyhle včely tenhle soud prohrajou, co se jim stane? Pochybuju, že by šli do vězení nebo platili pokutu lomenu poplatek za ten soud. Tohle je pro ně buď výhra nebo remíza. Jenom žertuju. Ano, ctihodnosti, můžeme začít. Celý svět čekal na to, až uslyší včelu mluvit, ale teď potom, co promluvila, tak nemohli ukázat větší nezájem. Pane Montgomery, prosím vaši zahajovací řeč. Tenhle film se začíná měnit na jeden z posledních dílů Soudce Alexandra a já nevím, jestli jsem za to rád nebo naopak. To je pro mě med dost důležitý. Je důležitý pro všechny včely. Vynalezli jsme ho, vyrábíme ho a nasazujeme za něj své životy. Ale k čemu? Jak jsi sám řekl, vy ho tolik nevyužijete, takže ho tolik ani nepotřebujete. Zároveň ti může být jedno, jestli ho ostatní lidi budou prodávat nebo ne, protože tak jako tak ti žádnou konkurenci nedělají. Ty bys ho sám prodávat stejně nemohl, takže jediný, za co by se tady s lidma mohl soudit, by bylo to, že se pokouší vás zabíjet, ale med, to je tak stupidní. Pane Klausi, Vanderheide z medových farem. Barry nám už dřív řekl, že je vyčerpávající lítat, ale teď se tady během tohle proslovu jen tak vznáší ve vzduchu místo toho, aby si stoupnul. Může tenhle film dodržovat aspoň svou vlastní logiku? A vlastníte i firmy Medlecom a Medofert. Wow, wow, pozor, Babiše sem netahej, ale za ty koule, že jsi tady vytáhl, nemám na výběr. Asi takhle? I ve fiktivním světě, kde včely můžou soudit lidi za to, že jim rádoby kradou jejich med, tak odmítám přijmout to, že by soudce dovolil živýmu medvědovi vstoupit do soudní místnosti. Upřímně, tenhle film mohl být skvělej, kdyby byl vytvořený jako satirická narážka na americký systém zákonů. Vy nevíte, že stink znamená žihadlo?
Co pak vy neumíte anglicky, pane Stingu? Proč by si takový pseudonym dával jen kvůli tomuhle jednomu vtipu a protože tenhle film je o včelách? Jak může Petr Rychlej po tom natočení tohle filmu mít vůbec ještě nějakou autoritu? Oba viditelné články v těchto novinách jsou falešní jen, aby zaplnili stránku. Navíc tyhle noviny od New York Times jsou z roku 2007, tyhle New York Post jsou z roku 2003 a tyhle z Variety jsou z roku 2005, ale stejně všechny nějakým způsobem popisují stejnou událost. A děláme všechno správně, tedy právnicky? Jsem květinářka. Tohle je konverzace, která měla proběhnout už dávno. A děláme všechno správně? Ne, děláte všechno špatně, já dělám všechno špatně. Tam se dávám já, na té židli. Na té růžový plastový, asi 10 cm veliký? Ty vole, nedivím se, že tě vyměnila za včelu. Myslíš, že nevidím, co máš za lube? Dobře, já tady zdůrazním to, co je tady naprosto viditelný, a to je to, že Ken se bojí, že ho jeho manželka vymění za včelu, což je sakra úžasný, ale ten fakt, že on tady Barry mu vyhrožuje i přesto, že by měl moc dobře vědět, že on to Vanese řekne, je ještě úžasnější. Kene, půjčila jsem Barry mu tvůj holicí strojek. Doufám, že ti to nevadí. Holicí strojek v čele, jasný vtip, krásný, chápu, ale sakra vynucený. Co říkala Vanessa? Proč by měl mít tvůj život větší cenu než můj? Nikdy bych nečekal, že mě moje práce někdy donutí vyslovit tuhle větu, ale dobře. To Kenovi vážně nedochází, že když tuhle včelu zabije, tak se s ním pravděpodobně jeho manželka rozvede, protože ta včela je zároveň její milenec a to se vraždou neřeší, začínám se stydět za to, co dělám. O, a máš taky rád vůni plamenů? Tolik ne. Ha, Ken přešel z žárlivé manžel na pyroman ochotný podpálit vlastní barák během pár sekund. Barry není schopný vyletět ven z té vody, ale je schopný ukrást tenhle pilník na nechty a surfovat na něm. Taky jsem zvědavý, kdo Vanese řekne, kde ten pilník byl. A navíc je to nejmilejší včelka, jakou jsem vůbec kdy poznal. To se mi snaží ještě nějaké jiné brouky. Ne, ale... Tohle je úžasně, ale dost neuspokojivě zodpovězená otázka. Vždycky jsem cítil, že je mezi mnou a Kenem nějaká bariéra. Nemohl jsem ji překonat. Možná to bude jazyková bariéra mezi člověkem a včelou, těžko říct, jen typuju. Myslím si, že panu Montgomerymu už docházejí nápady. Myslím si, že Pixaru a DreamWorks taky. Jděte spolu nahromad. Tak počkat, moment, to se nepatří. A nejste její brouček? Koukej, tenhle film už dávno vykolejil z svý vlastní dráhy, ale ten hlavní problém tady je ten, že Adam nijak nebrání tomu, aby se Barryho ptali na takovýhle otázky a taky to, že soudce se vůbec nebrání tomu, aby se v její soudní síně odehrával takovýhle divadlo. Já jsem si myslel, že pan Montgomery tady je prezentovaný jako rozumná a fakt chytrá osoba, takže by sakra měl vědět, že bodla mě včela fakt není dostatečná omluva pro jeho momentální chování. Teď tenhle film říká, že potom, co se rozhodli, že med bude potrava pro tyhle včely, tak to taky bude i jejich krev. Film viděl příběh hraček a udělal ty nejhorší rozhodnutí na své cestě zatím ten film zimitovat. Proč je Adam v lidský nemocnici? Neměl by být zpátky v tom úlu, kde mají doopravdický nástroje k tomu, aby ho doopravdy vyléčili? Napřed adrenalin a pak extáze. Jak víš, co je extáze? To je jedno. Co s námi lidi udělají, když vyhrajou? Jak už jsem řekl, pravděpodobně vás úplně nezavřou a už vůbec vás nedonutí zaplatit jim nějakou pokutu, ale z toho víc právnického hlediska, vy jste soudili je, takže pravděpodobně nic extra. Ty medové společnosti prakticky jen chrání sami sebe proti dost pitomým udavačům. Hele, mohl bys říct sestře, ať zavře okno. Proč? Kvůli kouři. Jsem nekuřák. Jasně. Co to meleš? Napadá mě tisíc způsobů, jak v tomhle filmu pokračovat, ale ty tam tohle rozuzlení dostaneš tím, že řekne, že je včela nekuřák. Jako všechny včely, ale některý kouřit musí. Adame, to je ono! Máme to v kapse! Upřímně, tenhle film jsem předtím neviděl, ale potom, co jsem právě teď slyšel, mě to sakra nezajímá a vidět to nechci. A uděláte-li krok 29 správně, ročka může vyplout. Soudce nějakým způsobem nezavřel Adama do vězení za origami u soudu už třeba tak 29 kroků dřív. Máme snad kvůli medu nadále otročit bílému muži! Co? Buď si to právě teď rozbil, protože to mělo být zpevněný, aby to nebylo vyrovnaný, nebo rozbitý už byly, že nic se rovná včela, nebo to je jedno. Tímto soud rozhodl ve prospěch včel! Cože sakra, ale tohle je soudní porota. To jako můžeš uzavřít případ uprostřed soudu a rozhodnout o vítězi, tohle má být spravedlivý. Potom chceme zpátky všechen med, který nám patří. Do poslední kapky. K čemu? Co s ním jako budeš dělat? Ty lidi ho využijou a ty si sám dávno řekl, že víc medu nepotřebujete, tohle je tak stupidní. Počkejte na můj signál. Já vím, že Barry vyhrál svůj případ, ale jen proto ho nechali, aby popravil medvídka Pů. Navíc medvídek Pů. Medvídek Pů? Co tady dělá medvídek Pů? Film Pan Včelka nedostal zaplaceno za to, že vynalezl fidget spinner. Co? Květiny nejsou? Proč sakra by Vanessa nemluvila s Barrym o tom nedostatku pilu už dlouho předtím, než jí došly všechny kytky? Pořád se přece schází, ne?
Ty nejspíš vůbec nemáš ponětí, co se děje, že ne? Proč jsi za to naštvaná na něj? Ty jsi ho v tom podporovala. Taky jsi myslela, že je to dobrý nápad. Stejně tak celý ten soud a všichni lidi okolo tenhle stupidní nápad podporovali, takže je to vaše společná destrukce. Do hejzlu, nejenže Barry zavinil tohle vyschnutí celý planety Země, on musel i vymazat veškerou lidskou populaci z tohle světa. A kdo za všechno tohle může, co myslíš? Řekl bych, že včely? Ne, seš dementní, včely za nic nemůžou. To je jako kdyby se můj oblíbený Vietnamec ze dne na den rozhodl, že zavře svou večerku. Já pak umíral hlady a vyčítal mu, že je to jeho chyba. Není. Ty včely dělali, co chtěli, a vy jste to brali jako samozřejmost. Nemůžeš jim vyčítat, že přestali. Co spolu spáchat sebevraždu? Beru, kdy a kde? Uznávám, udělal jsem velkou chybu, je to naprostá katastrofa a můžu za to já. Neudělal, není a nemůžeš. Všichni umřou, co je na tom za chybu. To je tak správně, ne? Že není? Můj psycholog před třeba týdnama odletěl na dovolenou a pořád se nevrátil. Omlouvám se. Navíc bože, kdyby z tohle filmu odebral veškerý opakování se a prvky, který s příběhem absolutně nesouvisí, měl by ten film asi tak 13 minut. Znamená, že budeme mít bohužel několik hodin zpoždění. Barry, ale to jsou řezané květiny bez vody. Tak dlouho nevydrží. Upřímně jsem si myslel, že se na celém světě nenajde něco, co by mě zajímalo ještě méně než vztah těchto dvou, ale ten zvrat příběhu na konci tohle filmu mě právě teď přesvědčil, že se mýlím. Trénovaný a profesionální pilot je jediný idiot v celém tomhle filmu, který zešílí jen když vidí pitomou včelu. Neprošli jsme si tímhle už dávno, nebyl Barry náhodou v novinách po celém světě? To je ten nejhloupější způsob, jak se zbavit včely. A kde je pilot? Ten je v bezvědomí a... Nějakým způsobem tenhle film skončí akční scénou, kdy květinářka, která mluví se včelama, přistane s letadlem a tenhle fakt se dostal až na 15. místo na seznamu stupidních věcí, který nám tenhle film vnutil. Přistát s letadlem plným lidí, květin a také s omráčenou posádkou. Jak sakra se tahle informace dostala do těchto včelých novin takhle rychle? To jako je nějaký Riff Chalanteng, který letí v tomhle letadle a zároveň mluví přes mobil se včelama, aby jim řekl všechny tyhle detaily. Poslouchejte, potřebujeme celý roj! Ať už je to letadlo kdekoliv, vy nemáte jedinou šanci ho dohnat. Nikomu v tom letadle není tohle dost divný na to, aby se šel podívat, co se tady děje. Tohle funguje. Oni zpívají Barrymu, aby použil včelí cit. A on pak řekne ty květinářce, aby naklonila předek toho letadla dopředu, ale ona to letadlo ani neřídí. Miliony včel ho nesou na sobě. Co se tady sakra děje? Co je to tam na ploše, sakra? Řízení letového provozu zabere takhle sakra dlouho, než si všimnou, že byla tahle runway infikovaná a obsazená včelama. Nemyslel! A kterou? Tamhle tu! Jakožto amatérskýho pilota malých letounů mě tohle uráží. Takhle letadla ne... Poslouchejte všichni! Tahle runway je... Oni ho slyší? Ne, neslyší. Počkej, Barry. Tomáš. Zaslouží si to. Nejen, že si tihle piloví machři vzpomněli na to, aby přinesli jednu uniformu navíc, ona je dokonce i přesně v Barryho velikosti. Co, kde? Ne, já jsem to tohle hovno ještě pořád běží? Počkej, ty včely, který uzvedli celý skurvený letadlo a bylo jich dost na to, aby vytvořili cíl na přistávací dráze, všechny přeletěli z tohohle jednoho úlu v Central Parku, dokonce i Barry nazval tu kytku na přistávací dráze jako miliony včel. Takhle fakt pil nefunguje, čekal bych, že film, který nám chce předat nějakou společensky prospěšnou myšlenku, by si udělal aspoň nějaký menší zjištění o tom, co nám chce ukázat. Mléko, šlehačka, sýr, to všechno vyrábím. Ale... Takže všechny zvířata umí mluvit a my to zjišťujeme až teď? On je včela a ty seš sakra kráva. Jak sakra ses vůbec dostala ven ze svý pastviny, abys přišla sem? Vyrábím a nemám z toho ani vindru. Navíc sakra, tohle tady teď bylo a všichni moc dobře víme, jak to dopadlo, takže proč on jí s tímhle nevyhodí? To je za zmoždění. Vy jste taky právník? Milostivá, já byl vždycky krvežíznivý parazit. Chyběl mi jen ten kufřík. Tenhle film měl 4 scénáristy, stihneme se ještě narvat vtip o knězi, rabínovi a kazateli do tyhle klišé smíchaniny předtím, než to skončí? Kdy už skončí tohle peklo? Teď jsem se koukal a naštěstí už jen 29 sekund. To je nějaký včelí vtip? Jo, to je náš typický humor. Je odlišný. Jenom žertuju. V tuto chvíli vám za urážku soudu uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. A děláme všechno správně, tedy právnicky? Jsem květinářka. Kdy už skončí tohle peklo?